Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané dítění čtyři. Začneme prvním cvičením. Já vás požádám, abyste nahlas přečetli zadání. Chvilku počkám a budu poslouchat. Děkuji. Slyšel jsem. Přečti, vyber, a napiš. Na toto cvičení se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Takže přečti, vyber, rodiče mi dobře poradí. Další. Přečtěte. vybírejte. Ve škole právě zvoní. Řetízek je celý zlatý. do jídla dáme koření. Tak a tím bychom byli připraveni na samostatnou práci. Ještě jednu věc připomenu. Ano, ve slovech, které, která budete dopisovat, se může objevit dí, takže ho napište d, měkké i, nebo dí, d, měkké, dlouhé i. Nebo tam může být také ti, napíšete jako t, měkké i. Nebo ti t, měkké, dlouhé i. A nebo ni, n, měkké i. Použijete i ní, n, měkké, dlouhé i. Takže prosím, přerušte video. Samostatně napište až to budete mít hotové, tak se vraťte, řešení ještě porovnáme. Držím vám palce, ať se vám daří. Tak máte hotovo. Slibované řešení. Tak, takhle. Ještě malinko zmenším, kdyby náhodou. Tak. A jdeme na řešení do jídla dáme koření. Ne kořeny, ne koření. Takže jste napsali k o ř e n měkké dlouhé i tečka na konci. Takže jste použili slabiku ní. Další řádek. Řetízek je celý zlat. Zlatý. Ne zlatý, zlatý je. Pozor, napsali jste z l a t tvrdé dlouhé i. Ano, zlatý. To jsme se už učili kdysi dávno. Tak, třetí řádek. Rodiče mi dobře poradí. Ne porady, to jsou schůze. Oni vám poradí. Napsali jste p o r a d měkké dlouhé i. Takže tady jste použili dí. A poslední řádek. Ve škole právě zvoní. Ne zvony. A zvony se možná zvoní. Takže zvoní. ZVO on měkké dlouhé I. Tečka na konci. Takže opět jste použili ní. Tak máte porovnáno a že to máte dobře. No tak velká gratulace. Jdeme na další cvičení.